Tam v dáli, tam je junácká studánka s vodou. A tady tento pás, ten mi připomíná nějaký moje trampování. To v tomhle údolí. Ano, to je to zajímavé, co jsem říkal, že v zimě sem nepůjdu. To je ono. A zase skončíme u dálkového pohledu na junáckou studánku. Teď je vpravo dole. Krásní tajemní balvaní. Pěkně mechem porostlý. Tady u tohoto krásného solitéru. Tramské místo. Tak trošku poškozené tramské potlachoviště tímto spadlým stromem. Ale zdejší poklad poškozen nebyl, jak vidno. No jo, to je krása, co? To je množství. Co tomu říkáte, tomuhle pokladu? No, co to je asi za trubky? No, před měsícem jsem tady byl. A tady bylo fůra, fůra sněhu. Před měsícem tyhle trubky taky tekly. Byl první jarní víkend, vítání jara. Na třech smrkách. Já myslím, že to už hodně poznáváte.
Neboť se jedná o junáckou studánku. A nad junáckou studánkou je i krásná voda. Takže tento záběr se dělal před měsícem. To jsem říkal, že nemá smysl chodit do toho krásného údolí, že tam je krásné místo. A dneska je tu krásné sluníčko. Studánka.